either. Začínáš hamstringama vždycky, když jedeš záda? Občas začnu zádama, dojedu nohy, je to tak různý. Ale snažím se i ty nohy rozdělovat, abych je cvičila víc krásnou týdnu. Protože mám pořád malý. Ty říkala, že jedeš hamstringy a záda a mezi tím tady vlastně děláš leg press a dřep, tak jak to máš teda s těma hamstrama? Takže ten leg press, že to je na ty hamstringy, vím, že u toho dřepu už zabírají celý nohy, ale prostě dřepy se neodpustím a dávám je skoro po každý, spíš když jedu ty předky nohou ty kvadricepsy, tak tam klasický dřep nejezdím a když jezdím dřep, tak čelní dřep, no. Aha. Takže jestli tomu dobře rozumím, takže ty vlastně při každém tréninku jedeš nějaký typ dřepu, jako když třeba jedeš ruce a tak? No, když zrovna třeba k ramenům přidám ty kvadricepsy, tak se snažím je třeba čelní dřepy a k hamstringům, tak většinou dávám ty klasický. Aha. A pak ještě někdy jezdím teda celý nohy. Kolikrát teda do týdne dřepuješ? Tak dejme tomu 3x, 4x. Fakt? Jak kdy, jak se mi chce. Těžší než normální dřepy tohleto? Já tě ani nevím, ale těžký to je teda. Já už jsem myslel, že to chceš hypnotizovat, jak jsi na to dlouho koukala. No já přemýšlím. Je to jiný, no, zase ten pohyb trošku. Je tam zase trošku takový to jištění, že jo, asi ten dřep s tou volnou osou takový nejvíc jako nebezpečný, no. Že tady bych si asi naložila víc a zvládla to i bez sparinga.
ale na ten klasický dřep asi, když jdu třeba už kolem 80, tak bych za sebou někoho chtěla mít, no. Teď už jsme trošku doma, teď už jedeš klasický hamstry, ale ty jsi mě vlastně předtím říkala, že ty dřepy cítíš tak, že se na ně soustředíš jakoby hodně přes ty hamstringy a přes ten zadek, takže se vlastně divíš, proč by to nemělo být na hamstringy, že jo? A vysvětli tohleto ještě jednou, jestli můžeš. Já nevím, ty dřepy zrovna už si myslím, že umím, tak jako když se soustředím, tak to umím tak celkově jako izolovat. Takže u toho prostě cítím hamstringy, hlavně a zadek. Mm-hmm. Ještě když jako nahoře to dobře zapnu. Jasně. Spousta ženských tě obdivuje, že jo, za ty nohy, za ty stehna, respektive za to spojení toho zadku a stehen pro ten tvar. Myslíš si, že znáš teda nějaký know-how jako na tohleto? Know-how? No já nevím, já jak říkám, já už od začátku jsem začala cvičit, tak jsem spadla mezi kluky kulturisty a už od začátku prostě jsem začala dřepovat. Já jsem ani na začátku, jak holky dělají takový to zanožování a takhle, tak to jsem začala dělat nějak teďka, aby se neřeklo, že jo, ale vůbec jako jsem to nedělala ty určitě třeba první rok cvičení, tak jsem to nedělala jenom ty základní cviky. Ty už máš poměrně dlouho po Evropě, ale po Extreme Fit Cupu týden, kde jsi vyhrála, super, ale forma jako formu držíš, takže to je super, ne? No nevím, jestli formu držím, jsem taková natekla, ale už se snažím normálně najet a po první životě se budu snažit dát kvalitní objem, že už mě jdou na bikiny, že? Takže potřebuji nějaký svaly, tak to bude docela boj pro mě. Jak se ti líbila vlastně Evropa, ještě jsme se tam nebavili? Evropa, no pro mě asi fakt nejhezčí závody. Myslím, že se mi to tak jako trochu povedlo, takže jsem na tom mluvit kladně. Chápu, že lidi, kteří skončí ještě před semifinále, tam bylo dost eliminací, tak věřím, že o tom tak hezky nemluví. Asi bych to shrnula, že jsem na hodně věcí měla štěstí.
Takže mi to vyšlo, že jsme šli poměrně dopoledne, ne jak bikiny, který tam čekali celý den, až to až v noci, kdy už bylo vidět, že rozhodčí ani nemají moc zájem. A... Takže říkám, já jsem měla povedený závody, ale asi i každá kategorie to měla trošku jiné. Aha, aha. Ty jsi závodila vlastně jako juniorka i mezi ženama. Jaký tam byl největší rozdíl? Tak ty ženy jako byly trošku mohutnější, ale měla jsem teda i ve své výškové kategorii, jak v juniorkách, nebo tam to bylo spojený v juniorkách, a pak v ženách ve výškovce, tak jsem měla absolutní vítězku a byla to juniorka, vyhrála celý wellnessky, takže úplně jako takový rozdíl to nebyl. Co potřebuješ zlepšit do příště? Všechno. Ne, tak určitě Hoříšek byl hodně drobnej oproti ostatním. Nohy si troufnu říct, že mám výhodu, že mám hezký tvarově, ale objemy na nich taky. Takže prostě zvětšit se, no. Tu supersku děláš jako pravidelně? Jo, to se snažím dělat pravidelně. Ještě tak potom vždycky dorazit po té jedné ruce s hezkým zatínáním. Myslím si, že to dost dobře bolí. Jo. A proč to děláš? Jako, že to líp jako pak dojet, to cítíš tím? Nebo? No, přijde mi to jako takový zpestření a hezky to u toho cítím. No. Kristino, doporučil bys tady ten cvik jako začátečníkům. Mám trošku problém s tím, že musíš mít už něco odcvičeno, abys to dobře cítila. Co myslíš ty? Že jsi teď spíš, když to trénuji s klientama, cvičím, tak hodně dlouho jim vysvětluji ten pohyb.
je jako docela těžký, pokud by ten pohyb se mají vytáhnout, tak zmáčknout. Takže jako asi úplně pro začátečníky to není, no. A ty to zařizuješ pravidelně, tady ten cvik? Jo, určitě. Já jsem se ho, z začátku jsem ho tak jako bastl, až jsem ho nejezdila moc správně, že lidi to jezdí tak jako, že mají natažený ruce a když to nejde cítit, no. A když se dají ty lokty ven, a, tak to jde hezky do těch přídá. Když už tady mluvím o těch klientkách tvojí, tak pojďme si udělat reklamu. Aha. Trošku. Kde tě můžou kontaktovat? Přibíráš ještě nějaký další lidi přibírám, a tak? Přibírám, no, teď se mi docela hodně lidí ozývá po těch závodech. Myslím, že to je asi možná daný tím. Aha. To je taková síť MTV Fitness. Já jsem konkrétně na Vysočanech. Takže kdybyste měli zájem, tak není problém určitě. A kde tě můžou kontaktovat? Mám své webovky. Nebudem sem dávat telefon radši. Mám své webovky, tam teda nějaké to číslo mám. Instagram, Facebook a přes ty webovky to napojí na mail, no, to je asi nejlepší. Jo. No ale ty maily nečteš, tak ať posílám maily. Dobrý, tak jo, nebudu tě rušit. U těch nohou si říkáš, že používáš hodně základní cviky a tak, ale u těch zad tolik zase ne, nebo jo, nebo se pletu, nebo je to náhoda, že teďka jdeš jenom kladky nějaký? Ne, tak to je taky další příběh trošku. Jsem si trošku bedra zad pokroumala při těch mrtvolách a přítazích předklonu. Osy v předklonu, tak spíš se snažím. Když už tyhle věci dělám, tak jako to izolovat, že jsem opřená břichem, anebo spíš ty kladky dávám, no. To jsi udělala teďka v přípravě, nebo někdy díl? Ne, spíš jsem začínala cvičit, klasicky. A tak spíš, když jsem ještě byla bikina, tak jsem hodně jakoby zápasila s těma zádama, že jsem neměla šířku, což na ty bikiny je docela potřeba. Tak jsem vymýšlela, ještě s Petříkem Bojem, jsme vymýšleli takové různé vychytávky, hlavně na tu šířku těch ramen, na ty křídla. A myslím si, že jako, to jsou dobrý cviky na tohle stavu. Tak jsme po tréninku, co tam teďka dáváš po závodech? Tak teďka po závodech to ještě úplně moc nehrotím, tak tady mám třeba amina v bylíčku, což jsou komplexní aminokyseliny, je tam i glutamin, všechno možný, takže to nemusím míchat dohromady, občas si dávám i vsypkým, že jo, BCA, glutamin, kreatin dohromady, tak když člověk nestíhá, tak jdeme dělík. Pak tady sebou mám ještě fatal, který teda dávám před tréninkem, to jsme nenatočili. A Elastor, vše kloubní výživa, teďka po závodech mi nějak všechno křupe. A taková klasika, samozřejmě po tréninku, tak je potřeba protein. Nějak popravdě jsem nikdy moc neřešila, jestli hydro nebo klasický whey, spíš podle chuti. Tenhle teď je chutná, ovoc a pčí. Jo, určitě. Kokosový je asi nejlepší. Všeobecně, jaká příchuť asi chutná nejvíc? Kokos, ty už to vlastně řekla. Tak druhé já nejvíc. Z těch si klasických mám asi nejradši pistáci karamel. Tak? A ještě diskový oříšek, to chutná jak Nutella.
dobrá. Jídlo teďka držíš, ty jsi furt ve formě. Nebo mně se zdáš teda ve formě pořád? No, jelikož tak samozřejmě jsem si dopřála asi tak dva dny po závodech. Když jsem viděla, že ho natáčet, abych nebyla tak strašně natekla, tak jsem to trošku zbrzdila. Snažím se ty základní jídla jako snídaní, oběd, večeře dát zdravě, abych tam hlavně měla teda bílkoviny, sacharidy. A mezi to teda občas vložím nějakou čokoláčku. No ale znám holky, co přiberou 10 kilo, že jo, po závodech. Tak ty, no, kolik tak... máš ty navrch teďka? Mně se to moc jako nemění, v podstatě já tu váhu moc neřeším. Jsem se takový 3 kila rozdíl mám asi, no, zhruba. Super. Tak jo, díky. Taky děkuju.